Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze série War Thunderu. Je to taková trošku víc žádaná série a dneska se podíváme právě na německé letectvo. Já za Němce moc toho nemám výzkoumenýho, ale mám tady Heinkla 111H3, což bych řekl, že bude docela sranda s tím lítat. A pak, když nám ještě zbyde čas, což vím, že zbyde, tam bychom se mohli zalítat za Brity. A jo, víte co? Za Brity už jsem hrál. A už jsme hráli fakt to za všechny, takže nám zbývají jenom Němci, takže já bych řekl, že nás nic nedělí od toho začít hru. Protože já lítám prakticky jenom za Američany a za Rusáky, ale nechci vlastně, aby každý video bylo jenom právě o Američanech nebo o Rusácích, tak to tady budeme trošku střídat. Jo, jinak, blíží se na Vánoce, Vánoce jsou lásky čas, napište mi do komentářů, jestli už máte nakoupený nějaký dárky, buď pro své milé nebo pro rodinu, a nebo co byste si například přáli od Ježíška k Vánocům, že ano, protože to je přece důležitý. Já, Ježíšek už mi toho nadělil, Ježíšek, já nevím, co bych si mohl přát od Ježíška, já letos budu hodnej a nebudu, já se letos nic nepřevodím k Ježíško, já bych vám to řekl, ale já nemám co vlastně. A když ho tak přemýšlím, tak já nám de facto co bych si mohl přát, takže mě se nenapadá, možná nějaký modílek zase na slepení, ale to je tak jediný, jo. No nic, trošku jsem se zabral do těch Vánoc, jakože paní mi napište do komentářů, zase by mě to zajímalo, co si třeba přejete k Vánocům od Ježíška a tak. Vážně to, pro mě jsou Vánoce takový jako velká pohoda, kdy se prostě sejde rodina u svátečního oběda, u sváteční večeře samozřejmě jsem chtěl říct. A no, jako prostě hezký, že jo, když takhle se sejde rodina, takže u mě to asi tak nějak takhle. Každopádně, my se podíváme teďko, tamhle vidím to je co, tamhle to obrnění vozy, takže musím malinko to, kam bude, jakým směrem oni. Už mám paták, co je. Ty vole, vlastně já mám 32 bomb, ježiši Kriste. Tak ty dostali dobrýho čou, dal 8 násobný úder, já jsem první. Jo, máme 8 to, takže teď se nám budou pár minut, pár sekund, se nám bude dobět teď ty bombičky, každopádně to bylo velice profesionální. Každopádně máme za sebou nikoho, jo, to jsme všechny vyvražili. Ještě pár PLK, no, to bylo. Takže paní po nás nikdo nejde, což je docela divím, protože jsme tam docela vymasakrovali a... No, pádová rychlost. Jajajaj. To víš je furt. Prvnou jsou ještě. A jo, prvnou jsou ještě obrněný vozy. No tak, pánové, s váma já si poradím, milé rad. Ty tady vypadá jak u těch, jak u vzducholodí tady dole, takhle to. Jo, ace. No, víte co, vzducholodí, jak to mají. Předně máme přední, no. Máme on spodní přední. No nic, předané herné součásti kokpit ještě nebyly smaženy. What the fuck? To jsem nepochopil, jak to myslí, ale OK. Já jsem se v tom asi docela ztratil teďka. Já si jako přidali už kokpit. Tak teď jsem dostal zmatený, ale protože my jsme kokpit ještě nepřidávali. Když tam je, pár jo. To padně zpomalím. No, a bych je dobrý docela. Ježiši Kriste. Nemoc, to mě dostávali to, protože vážně ty těch 30 bomb, nebo kolik to máme vlastně. To je úplně masakrální. No tak teď nám to jde ale luda. Ty vole, viděli jste to? Tak to bylo hodně krutý, ale. Ach, to je šuli, to je kus šulina. Ne, nevzal mi křídlo. Aho! Juhu! Tak to bylo hodně krutý, vidět to, dámy a pánové, jak jsme ho úplně... My jsme ho úplně vypnuli, dámy a pánové, my jsme ho úplně vypnuli. Normálně jsme mu dali vypínáka, hej. Úplně totálního, ale. Kolik mi zbývá ještě? 11 pozemních cílů, jo? Tam jsme ještě nějaké obrněné vozidla, kde jich je hodně? Už jsou tady tak nějak jakože všude, takže já... Jo, za mnou je nějaký letadlo, že? Kde?
mě, zrovna mě někdo střílil. Škoda, škoda. Jo, a jsem, mám nějakou díru v letadle? Mám díru v letadle, no bože. Jaj, tak jsem si tady udělal větrání, no bože, no, se tolik nestalo, ne. Tak střílej přední střelče, střelče tam mám. Tak, postoči. Teď jsem se zabil sám. To byl můj problém, ale máme 22 pozemních. What the fuck? Dáma panové, teď jsem udělal blbost, že jsem ty bomby schodil a byl jsem moc nízko. Ale, pardon, teď jsem možná měl malinko potišit mikrofon, ale 22. Sice jsme, to by bylo skoro na kill na bombu, jenomže bohužel my jsme měli 32 bomb a máme 22. Zabití, jo, to je špatný, to je špatný, to je špatný. Jo, jo, jo. Bing 33, to je hezky. FPS se docela drží na těch 60, jsem tam nějaký ten mikrolak, ale tak to už takhle bývá, že jo. Tak mám i u planety, aby si točit bohužel. Ale hold. Takže, každopádně my jsme druhý, to je úplně masakr, hej. Máme 1000 bodů, no tak ty vero, teď normálně. Wow. No tak to bylo nějaký rychlý, ne? Za 6 minut vyhraná. Dámy a panové, to bylo luxusně, já se za to odevřu. Políčko v kalendáři, dneska je kolika toho? 15. myslím, že ne, 17. 15. tady nahoře. Od Lind, a to je bílá, to musíme nechout, to nechám bejt. Takže jsme to dostali, dostali jsme bombometčík v Heinklu 111. Pak jsme dostali bombometčík v Heinklu 111-2. 16 vítězný pozemní útok, 14 vícenásobných těch úderů a hromovládce. Zničení největšího počtu pozemních. Takže to má být hezky 32 tisíc do kapsy, tak a co na Henklovisko máme, určitě ty typu mi by se hodil nějaký další, chladič určitě a dále dáme ten kompresor by se docela hodil, každopádně my zakoupíme chladič, zakoupíme si toto, ta obranná munice se taky bude docela hodit, to tam taky dám. A ty 7 mm kulomety by taky nebyly špatný, no ale každopádně tohle to bylo docela rychlý a řekl bych, že docela i v pohodě. Takže bych řekl, takže myslím, nebudem to ukončovat, protože bychom byli úplně hloupí, kdybychom to teď ukončili. Ne, co ty ne, nic dobrý. A řekl bych, že za rusáky, když za rusáky hraju furt. A půjdu za Brity, za ty jsem dlouho nehrál za Brity, takže jdeme za Brity, dámy a pánové, za Brity. Každopádně, já tady mám bílou čokoládu od Lind, ale a to bílo moc, jaká je ta bílá, je to někde popsaný? Jo, tady to je! Doppelmilch. Tady je potom ještě Gianduja vanille, Speculatis, Nuscreme a Bratapfel. Je to tady někde anglicky třeba, že to tady bylo? To asi není, co? No to je z Německa, že anglicky to asi určitě nebude. Ježiši Krista, tady... No nic, my bereme Biofighter MK... Jo, bereme ho. A jsem vás tady se zažral docela u těch čokoládek, no ale to ještě není, no to můžeme zkusit jednu dát, ne? Ale já, já to nevadí. Já tady mám... dám torpédo. Seriózně, já tady mám torpédo. Asi uvidí čokoládu. Hezky on. My jsme úplně nejistí tady. To P26 nabereme. Mě bolí zuby z tý čokolády. Ty krávo. To roztrhám. A kašlu na ně samozřejmě. To je možná nerozumíte, ale že čokoláda je dobrá jako. Dobrá čokoláda je to. Ta čokoláda je luxusní, ty vado. Příliš rychle. Ale to je zajímá. Torpedo se potopilo. No, jak se mají tam musí rychle, ty, tak co byste chtěli. Do hajzlou! Kamínka! Au. To se nepovedlo, a ta čokoláda je docela dobrá, ta je mléčná.
Jo. Já se soustředím na čokoládu a to určitě budím. Dáme si Spitfika, MK2, Ačko, ne. Mimochodem. Moje rozložení munice je, že já mám vlastně, jakoby si dávám tu, tady to zrovna nemám, já vám to ukážu potom na těch, potom vám to ukážu na rusácích a ukážu vám vlastně moje standardní vybavení munice. Nevím, jestli by v Tartaruskastu zrovna z toho byli šťastný, ale mám tam myslím, že protipozemní a protipancéřovky tam vlastně, protože vlastně, když to tak vezmete, tak protipozemní jsou krávy, to jsou prostě náboje jak kráva, ty protipozemní, a když to střelíte do letadla, tak to je ničivý prostě, jo. A když tam vlastně vezmete ty protipozemní, tak ty taky musí být trošku silnější, takže proto já jsem prostě dbal na to, že když jste na protipozemní cíle, tak bych řekl, že proti letadlům to bude asi jako extrémně účinný. A věřte, že ano, bylo to velmi účinné. Zkusím něco jenom. Povedlo se? Tak nic. To se mi nepovedlo, takže každopádně to tady otočím. Takhle hezky, hezky. Tak pojď, kámo, jo, jsi tady, aha. No pojď. A nechci jít domů. To se přistává ty klapky, jo. Ajajajajajajaj, to nevypadá dobře, tady to docela začíná. No. Ty vole, však jsem tady rodin na kose úplně, jo, tak jsem zničil teďko výškovku, ne? Jo, zničený letoun. Woohoo! To šlo celkem krásně. Byl za mnou P26. Prosím, P26 je co? Já to radši nebudu to. P26. Píšu to vlastně P26, ale to je úplně to. Já píšu tedy za to, ale úplně základní letadlo. No teda bylo to úplně základní letadlo, to se trochu nerozpadlo. No nic. My dáme našeho Beaufy, teda MK6C. Já jsem nikdy na ty Brity moc jako, nebyl jsem na ty britský bombardéry. Oni jsou, kanony mají, sice to ano, to moc mají kanony, ale nevím, no, s těma kanonama se jsem dost jistý, jestli to je úplně nejlepší, protože to pak furt musíte přebije, to je takový, nevím. A došla mi munice. No nic, takže máme kulomety za, tak 10 sekund, máme unik paliva. Že nám unik moči, to by bylo mnohem lepší. 5, 4, 3, 2, 1. Tak, pojďte. Mimochodem, teď už bylo otevření World of Warships, to je od studia World of Tanks a World Gamingu prostě, od World Gamingu. A prej to je, údajně to je dobrá hra, už vznikly i nějaký fotky, ale oni to pak banujou, když vlastně pouštíte fotky. A nevím, no jako možná, že to je dobrá hra, ale řekl bych, že takhle. Ten Wargaming má. A Wargaming má hry spíš dělený na to, že on je nemá na simulaci. On War Thunder má spíš simulátory, zatímco Wargaming má spíš vlastně jakoby hry na to, abyste si zahráli prostě na životy a takhle, zatímco prostě zvíče War Thunderu, tak tady je takový malinko jiný, no. Třeba když si vezmete vodko, tak tam je to prostě na životy, má tam určený počet životů, když mu ho uberete, tak prostě zničíte ten tank, že jo, tak to prostě dělají takhle, no. A to bych řekl, že teď ta hra je zase realistická, tam to nejsou realistické bitvy, tam to je prostě dělaný jako hra. Je to dělaný spíš jako fakt jako ten simulátor, no. No i ty lodě nejsou dělaný úplně vlastně jakoby lodě, ponorky a takhle, je to spíš dělaný jako simulátor, takže já nevím, jako já vodku jsem hrál neskutečně dlouho, já vodku, to byla moje nejhranější hra, kterou jsem kdy hrál. A vlastně no, je to moje nejhranější hra, kterou jsem hned druhá hra je samozřejmě Planet Sen 2, protože to je druhá nejhranější hra. A já osobně nevím, jako já jsem bude hrál strašně moc hodin. Strašně moc jsem o tom bude hrál, jo. A nevím, on ten, jako Vodko je to dobrá hra, ale když poslední hra, dobou to hraju se, jako neříkám, že jsem nějaký master prostě tím, že to umím tu hru, jo. Ale aspoň si pro ten tým něco snažím a ne jako ty týpci, který kolikrát tam prostě přijedou a dělají úplně první bitvy, on tam najdou, umřou a jehehe, to je sranda, jako jo, ono fakt jako, jo, haha, je to sranda, je to hra, ale někdy fakt jakoby je lepší prostě, tu hru si neužijete, že tam prostě najdete a umřete, jako to prostě v tom není ta sranda, jo, ono je lepší prostě, když aspoň něco v té bitvě uděláte, takže to asi tak nějak, no. Ale neříkám, jako já War Thunder docela, tam se zahraju, že jo, neříkám, že by to měl úplně jako, to je nemézis ta hra, ale
Nevím, no. Nevím, no. Jako já hraju v obojí a na to nemůžu stěžovat. Mě neobojou obě dvě hry. A koukám, že už hodně dlouho lítáme s tím Harry Kanem, jo. Takže já bych řekl, že to musím vyměnit za Speed Kicka, takže já udělám jednu otočku. Jo. Nazdar! Jo. Oh. OK. To bylo mistrovský zabití kouká. Dobrá. A další jsou nahoře. Jo. Ty nemáš šanci, kamaráde. Jo, what the hell? Docela to nekladovali. Teď jsem tě docela rozdíl. Rozjel, bacha na to a bacha ho. Bacha. Ale jo, tak si chci udělat škodí, že je to mám, ale... Ale dobře, vím, že blbě. Dobře. Takže... Jak vypadá náš kokpit? Jak vypadá... No, to je luxus. OK. Dobrá, to ještě no. Když už jsme vyhráli, ne, prohráli, aha. Aha, prohráli, no tak to byli to. No, to tak, pojď. A já ti dám, na to, já jsem už vydám. No pojď, kamaráde, máš šanci. No jo, už to mám. A nebo taky ne. Je tam ten výkruh, jak jsem jeden, jak jsem ho stavil a byl tak trošku... Jo, zničil jsem ho. A nebo ne. A nebo taky jsem ho nezničil. No nic, každopádně vám děkuju, že jste se na to dokoukli, lajkujte, sdělejte, komentujte, odebírejte, já jsem vám budu čutrašovida a adios amigos, přátelé.